Čechy jsou krásné ze všech stran, Zlatavou, s Prahou, u Hradčan. Čechy jsou krásné jako skvoz, když po nich jdeš přes Karlův most. Čechy jsou krásné každý den, když po nich kráčíš polím ven. Zvolíš si cestu, změníš směr, jsou krásné na jich na sever. Jdeš vítat slunce na východ, jsou ještě hezčí samý plot. Překročíš Labe na západ a z tvého srdce kámen spad. Všude jsou krásné Matčin klín, jsou krásné, když jdeš na Petřín. Stanování Jiří Žáček, pomoz mi, bráško, stavět stan. Za lesák má mít vlastní střechu. Les je veliká a ze všech stran je cítit vůně rybů v mechu. Musíme najít studánku, ať máme čerstvou vodu k pití. Ohníček hasne ve vánku, škrtej a škrtej, však on chytí. Až noční stíny vyplavou, neboj se ježku ani svíčka. Spočítej hvězdy nad hlavou, poslouchej, co ti šeptá říčka. Skoč do snu jako do vody, zapomeň na to, že zem tlačí. Cítíš, jak voní jahody, pánu tě zbudí koncert tlačí. Ostrov pokladů, Jiří Žáček. Houpám se v sedě na jabloni, sám jako všichni Robinsoni. Zvedněte kotvy ku předu, neznámá země v dohledu. Sloni se pasou kolem chalup, tygr se plíží džunglí na lup. Prérií pádí bizoni, Indián cválá na koni. Na modrém nebi vyšla duha, lehký je život dobrodruha. Vítr mi hvízdá nad hlavou, dálka má barvu modravou. Domů se vracím cestou pěší, maminka právě prádlo věší. A slunce slatí zahradu, můj malý ostrov pokladů. Páni kluci, Jiří Žáček, páni kluci jsou tu k tomu, aby svět byl veselý, vystartují Vánoc domů, jako když je veselý. Nevydrží chvíli v klidu, píšou na zeď, kdo co je, proskoumají Antarktidu, promění se v kovboje. Holky z Polabí, Zdeněk Svěrák. Žádná holka z Polabí, bez jízdního kola by ani chvíli nebyla. Zkuste holce z Poděbrad, jízdní kolo odebrat. Každý ho by zabila. Do školy i do úřadu, na kole, na kole, na kole, krásné předu, krásné vzadu, na kole, na kole, na kole. Naštěvujte ty strýce, na kole, na kole, na kole. Stranice do porodnice, na kole polabanka polabané říce řítí. Polabané křičí, chci tě lásko míti. Myslíš li to upřímně, ten kolo a chyci mě, za mé zlaté copánky. Ke kolu si zakrátko, přišroubuje se játko, pro malé polabánky. Brouci na jaře, zde jak Spěra. Tali se mě brouci, mám-li potuchu, kde pak asi jaro může být? Jářku, brouci, jaro máme ve vzduchu. Roztáhněte krovky, pojďte žít. Kovaříci, tesaříci, ploštice, delení a sdělení jde dál. Všechny kukly pukly a mě do kštice, zaklesl se motýl admirál. Už to tlučí, lítat se učí 300 brouků na palouku. I když mají křídla pouze blanita, každý rád se z výšky podívá. Nezůstane v koutu sedět ani ta, mandelinka tu je škodlivá. Všechny kukly pukly. Květiny, Alois Mikulka. Čekanka u cesty čeká, leknínce zas sucha leká. Pamětka se připomíná, zima strázu není zima. Divizna se tu zadiví, že libeček se všem líbí. Brambořík brambory nemá, sněženka je sněhu žena. Slunečnice nechce svítit, a koník let koně chytit. Tulipán je cizí pán, kaktus starý veterán. Slačec se pořád sléká, mlíčí není vůbec mléka.
Zvonek nechce zazvonit a Petr klíč nemá byt. Pivoňka ta pivo hledá, chlebíček se zatlouct nedá. Hadinec to není had, maceško neslyšet lhat. I troceli je na ní pusa, co jí dala husa, husa. Květiny jsou pěkná cházka, nejhezčí je sedmi kráska. Zelenina, Julián Turin. Rozložila kuchařka na stole brambory, mrkev, kedluny, fazole, kapustu, petržel, celer a hrách. A hned začaly hádky, kdo je delší, kdo zas kratší, kdo je nejkrásnější a kdo nejvzrostlejší. Brambory, mrkev, kedluny, fazole, kapustu, petržel, celer a hrách. A křičeli a z nich šel strach. Kuchařka zatrhla křik, vzala nůž a šmyk. Pokrájela spolu brambory, mrkev, kedluben, fazole, kapustu, petržel, celer a hrách. A šup s nimi do kastrolu. O posvícení. Jiří Žáček. Řekni Kubo, řekni Káče, ať zadělá na koláče. Kuba Vísku. Moje řeč, tak už Káčo honem peč. Dřeli jsme se na poli, máme plné stodoly. Řekni Lojsku, řekni Ance, ať zadělá na lívance. Lojze kvískl, moje řeč, tak už Káčo, tak už Anko honem peč. Když je u nás posvícení, ať se víno v žbánu pění. Noste na stůl, děvčata, máte ruce ze zlata. Smutný čmelák, Miloš Kratochvíl. Napsal mladý čmelák v čele, miluje tě velmi vřele. Napsal to své vyznání, milé strůže pod strání. Jenže noc a ráno schladly, zežloutly a spadly. Čmelák bručí, a co teď, jak dostanu odpověď? Je podzim, čmelák má smůlu, včelka už spí ve svém úlu. Vyzná se jí ze své lásky, až rozkvětou sedmi krásky. Kulatý svět, Jan Skácen, co kulaté je, to se koulí. Brambory, mráčky, taky míč. Za kopec kutálí se slunce a už není, už je pryč. Celý den se odkutálel, zpívá se rychle, už je tma. Děti pospíchají domů, tam na ně čeká maminka. Má pro každého hrnek mléka, v noci už šlepe na paty. A jak to mléko chutná, z hrničku jen čekulatý. Co jsem viděl na Venuši? Jiří Žáček, to jsou věci. Včera jsem viděl na Venuši Venouše a Vendulky, kterým kvetou uši. Oči mají na stopkách, zkrátka oči šnečí, aby dobře viděli každé nebezpečí. Místo nosu každý má 3metrový chobot, ten jim je tuze vhod, když jim teče do bot. Nohy mají pouze dvě, za to 8 rukou. Vidíš tady na podce, je to se zárukou. Co tě ještě zajímá? Jak se množí, tedy. Děti rostou na polích za přispění vědy. Jinak jsou však jako my. Člověka to raní. Lumpové i dobráci, ženatí i vdaní. Jinak jsou však jako my. Člověka to těší. Krasavci i škaredí, vlasatí i spleší. Jinak jsou však jako my. Člověka to nudí. Chytrý i hloupatí, bohatí i chudí. Ty mi, kluku, nevěříš, ani půlku věty. Pojď se mnou, uvidíš, nastup do rakety. Kde je voda doma? Michal Černík. Když se voda narodí, tak je maličká, jako slza, jak deštivá kapička. A kde je voda? A kde je voda doma? V rací, v řece, nebo v kalužině. A kdeže se voda narodí? A kudeže se voda narodí? Nebi nebo hlíně? Jen mít oči k vidění, Jan Čavek. Jen mít oči k vidění, uvidět, co každý z lidí nevidí a neuvidí. Vidět, jak si češe slunce, zlato, zlatý vlas. Vidět, že má 7 kráska, v skutku 7 krás. A že voda odkud plyne, ať si hoví v kalužině. Ať si hoví ve své. Ať je v
oči, jen mít uši k slyšení. Jen mít uši k slyšet hlasy sebe těší, tebe nikdo neuslyší. Slyšet zlatohlávka, chodit po lupínku, modřínovém háji. Slyšet tikat modřinky, tik tik, tikající tiše, jako hodinky.